Hezký den, já vás opět moc zdravím a dnes jsem tady s takovým vtipnějším tématem. Ráno na mě totiž na Facebooku vyskočila série fotografií, které nafotil jeden muž a označil je, že to jsou nejvíc sexy fotky pro ženy. A co myslíte, že na těch fotografiích bylo? On nafotil sám sebe, někdy byl do buhly těla, někdy byl normálně oblečený a udělal sérii selfieček, které v originále posílal nejprve svojí přítelkyni. A jedna ta fotografie ho zachycovala, jak do půly těla vytírá podlahu. Na té další fotce ukazoval, jak nalévá jar do dřezu a pak jak ten dřez je prázdný a zářivý, vše je umyté. Na další fotce vysával, na další dával prádlo do pračky a podobně. A není to poprvé, co jsem narazila na tohle téma. Já jsem ten příspěvek na Facebooku sdílela, takže poměrně záhy si získal mnoho lajků a komentářů. A vím, že na toto téma už jsem objevila i knihu, která se jmenuje Porno pro ženy a zachycuje muže, jak v nějaké poměrně hezké sexy pozici, například drží vysavač a vysávají a podobně. A pochopitelně tyhle obrázky jsou s takovou nadsázkou. Nicméně hodně žen se shoduje na tom, že taková fotka je potěší opravdu mnohem víc, obzvlášť pokud je od jejich vlastního partnera z jejich vlastní domácnosti, než kdyby viděli toho muže, jak dělá nějakou hezkou sexy pozici a ženy. A na druhou stranu, vy kdybyste svému miláčkovi posílali fotky, jak jste u dřezu a myjete nádobí, pravděpodobně by to podobný ohlas nezpůsobilo. Neměl by z toho takovou velkou radost. A současně by většinu žen vůbec nenapadlo, aby se fotili, když myjeme nádobí, když vytíráme, když vysáváme, když věšíme prádlo a podobně. Málo která žena by si udělala selfiečko při takové činnosti a málo které takové selfiečko by potěšilo skutečně toho partnera. A proč to je? Proč to vůbec je, že nás něco takovýmhle způsobem pobaví? Protože, vemte si, série fotek, jak žena uklízí, to by pravděpodobně nevzbudilo podobný zájem na Facebooku, ani v knize, ani nikde jinde. A čím to vlastně je, že pro nás ti muži, kteří uklízí, nejlépe naši vlastní domácnost, pochopitelně, jsou sexy. A já vím, že je to velké téma. Za mnou teďka o víkendu, když jsem měla kurz pro ženy, přišla jedna žena a říká, jak já to tomu partnerovi ale mám jako vysvětlit, že no vždycky jako přijde ze zahrady, je plný vodbláta, pak se jenom voklepe, padá to z něj všude, jde na záchod, tam to z něj taky ještě padá, pak si to někde slíkne, všude jsou ty stopy, prostě kam šel a já nenacházím způsob, jak mu to vysvětlit, že vlastně každý takový jeho příchod do bytu je ohromná spousta práce a on to vlastně vůbec nevidí, co za sebou zanechává. A další detaily, které se týkají péče o domácnost, úklidu, věřím, že jsou předmětem mnoha pnutí nebo sporů v řadě domácností. A je to i jeden z důvodů, proč když máme kurz pro páry, říkáme, že nejlepší příprava na intimní chvíle je, když se žena jde osprchovat, jde se hezky připravit, dá si vonavou vanu, zkrátka si udělá dobře a mezi tím ten její muž nějakým způsobem uklidí pokoj. My na semináři jsme na hotelu, takže on nějakým způsobem uspořádá ten pokoj, což může znamenat, že třeba oblečení, které už je tam rozházené za ten první den, se nějakým hezkým způsobem poskládá a zpřehlední. A děláme to z jednoho prostého důvodu, že muži, když uklízí, kolem toho většinou nemají emoce. A pro ženu je to ohromné, když přijde do prostoru, kde už nemá žádnou práci. Protože, nevím, proč to tak je, ale hodně žen se na tom shoduje, že když kolem sebe vidíme určitý chaos, nesoulad, práci, pokud je to náš prostor, pokud je to naše domácnost, prostor, kde zrovna bydlíme, tak máme potřebu ho začít dávat do pořádku. Mnoho žen mi říká, že si zkrátka neodpočine, když kolem sebe má chaos,
špinavé nádobí, poházené věci a podobně a potřebují to srovnat. Zatímco mnoho mužů se dokáže poměrně dobře odosobnit od toho, co je obklopuje a zkrátka to nevidět, nevnímat, necítit. Proč to tak je? Důvod, který k tomu říkám já, je, že my ženy máme zpravidla jednak mnohem citlivější senzory a svým způsobem, když je ten chaos, nepořádek, špína kolem nás, tak my to cítíme vevnitř, v sobě, ve svém těle. Nedokážeme se od toho tak snadno odpoutat. A já jsem ještě říkala, že muži nemají většinou emoce kolem úklidu, ale ženy mají. A takže muž, když například poskládá svoje vlastní oblečení nebo i oblečení partnerky, tak většinou k tomu má takový jednoduchý přístup, že zkrátka jde a udělá to. Zatímco žena, když by měla skládat partnerovo poházené oblečení, kolem toho může mít napětí, emoce. A obzvlášť pokud se to děje často, tak ta žena tam může cítit takový už zase na to musím dávat pozor, už zase to musím udělat já. A to je to, čemu říkáme, že kolem toho máme emoce. A pochopitelně takovéhle vyladění moc nepřispívá k uvolnění. Takže když se chceme připravit na intimní chvíle, pro ženy je žádoucí, abychom byli uvolněné ve svém těle, aby nám bylo příjemně. A pokud jsme v prostoru, kde máme pocit, že je hodně práce kolem nás, tak se neuvolníme do takové míry. Nemusí to platit pro všechny ženy, ale je nás hodně. A vlastně jediný případ, kdy se od toho dokážeme lépe odpoutat, je například pokud jsme v domácnosti, která není naše, což může být na začátku vztahu, kdy k tomu partnerovi chodíte na návštěvu, je to jeho byt, jeho pokoj, a tak se vás to jakoby netýká. Ale když je to potom naše vlastní domácnost, tak mnoho žen opravdu jako vnímá, aha, tady je ještě práce, tady ještě musím něco poklidit, tady ještě musím něco dodělat. A zkrátka z toho vzniká takový pocit, že tady se nemůžu úplně uvolnit. A moje doporučení z tohoto videa je, i když se to mnoha mužům může zdát takové nelogické nebo zbytečné, abyste, pokud si chcete víc užít se svojí partnerkou i po té intimní stránce, abyste víc zapojili svoje síly v domácnosti. A já tady ještě chci říct, že pro mnoho mužů je to opravdu takové jako třeba až nesmyslné nebo zbytečné, jo? Že to mužské jádro se orientuje na to, že zajímá to, co se nemění, to, co zůstává stále stejné, a vlastně jakýkoliv úkon navíc, pohyb navíc je zbytečný, to ten muž cítí. Když to přeženu, tak například muž po cestě do postele odkládá svoje oblečení a z toho nejzazšího pohledu je zbytečné, aby ty věci skládal a ukládal někam do skříně, když druhý den ráno vstane a zase to vezme na sebe. Takže je to mnohem efektivnější a nejsou tam ty pohyby navíc. Nebo nádobí, když skončí ve dřezu, tak je zbytečné ho odmývat a ukládat do skřínky, protože se dá umýt až ve chvíli, kdy je znovu potřeba, a zminimalizuje se tak ten proces toho uklízení, ty zbytečné pohyby navíc do skřínky a ze skřínky. Tak trošku to přeháním. A tak jako vím, že jsou muži, kteří si řeknou ne, ty jako já, mě to nevadí, já kolem sebe navíc potřebuju pořádek, tak jsou muži, kteří mi dají za pravdu. A proč vám tohle video natáčím, je, abyste díky těm slovům mohli najít víc lehkosti, víc odstupu, i takové to pochopení, že často to v partnerství opravdu máme jinak nastavené, jiným způsobem to vnímáme, jiným způsobem vnímáme nepořádek, špínu, nebo máme jiným způsobem nastavený ten standard kolem toho, co to je uklizený prostor, co to je uspořádaný prostor a kdy je to chaos, nepořádek, špína. Každý z nás může mít úplně jiný standard a zkrátka
se může stát, že to prostě nevidíme, že to neděláme na schvál, ale že to nevidíme. Nicméně můj tip je pro podporu partnerství a pro podporu intimity, pokud vám ta slova, která říkám, rezonují, pokud zapadají do vašeho vztahu, tak moje doporučení je, abyste se s tím opravdu hráli a aby jako muži jste zapojili to, že občas někde něco poklidíte, zařídíte, uspořádáte, i když to vám osobně nedává takový smysl, protože nepochybuju, že to partnerka zaznamená a že se rozzáří, rozradostní a uvolní. I když se vám to může zdát nelogické, i když si říkáte, tak proč se nemůže rozzářit a rozradostnit rovnou, teď se na to nemusí soustředit, teď nad tím nemusí přemýšlet, teď by mohla být rovnou šťastná. Ale ne vždycky to tak dokážeme. A věřím, že mnoho žen se mnou teďka rezonuje a vědí, že je to zkrátka super pocit, když jako muži jí pomůžete v tom, aby ten prostor byl uspořádaný. Nepochybuju, že jsou vztahy, kde to máte naopak, kde muž je ten, kdo se stará o řád, čisto a podobně. A žena může být víc v chaosu, ale já to, co říkám, beru z pohledu statistiky a ta vypovídá spíš o tom, že jsou to ženy, které chtějí mít ten prostor krásný, uspořádaný a čistý a nedokáží se úplně odpoutat od toho, když takový není, vnímají to jako práci. Práce jim přidává napětí do těla a žena, která je v napětí, není úplně naladěná pro rozkoš a sex a radovánky. Takže ať i když se vám to může zdát úplně zbytečné nebo takové jako nicotné, takové malicherné třeba, tak vyzkoušejte, co to udělá. Taky by mě zajímalo, jaké máte zkušenosti u sebe doma, jestli to, co tady říkám, pro vás platí nebo naopak neplatí a budu se těšit i na vaše komentáře. Mějte se moc hezky a těším se opět na viděnou.